Dobrý večer. Host dnešného interviu Z1 je žena, ktorá veľmi rada odpočíva na chate, keď môže pri zvuku potôčika dlho spať a nikam sa neponáhľať. Tvrdí, že je až prehnane zodpovedná za seba i za svojich blízkych a aj keď to na nej nie je poznať, vraj strašne rada je. A tiež varí. O jej bramboráku, držkovej či kachne by mohli mnohí rozprávať. K jej najobľúbenejším skladateľom patrí Dvořák, Puccini, Kalman, Lehár a Nedbal, čím sa vlastne dostávame k jej práci. Vítam tu prvú dámu českej operety Pavlu Břínkovou. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Pani Pavla, povedzte mi vy jednu vec. Vy sa tak nádherne usmievate. Ako to robíte? Naučte ma to, ako sa to robí. To musí ísť zevnitř. Rozumíte, to sa nedá naučiť. To sa nedá naučiť? Ne. Lebo pred chvíľou ste boli taká vážna, naraz tá no, tvár sa vám rozžiarila. Pretože som mala trému a pořád ešte mám. Ale ja som smíšek, víte, ja som smíšek. Takže... Vy ste trémistka? Sem, veľká. Vážne? Pořád. Ako sa to prejavuje? Já tomu říkám přehnaný pocit zodpovědnosti právě vůči sobě, vůči divákům, vůči posluchačům. Nechodím nepřipravená na jeviště. Jak se to projevuje? Doufám, že nijak potom na tom výkonu. Na tom výkonu. Ale předtím strašně. Předtím strašně, čo? Vy jste taká černá oca rodiny, teda myslím v dobrom slova zmysle. Nikto z vašich súrodencov sa nestal umelcom. To vám rodičia nikdy jako nezakazovali, že bude z vás jako komediantka? No přesně toto, tohle slovo, tento název je mi blízký. No, tak víte, kdyby nebylo mé maminky, která mě vlastně od malinka vedla k tomu kumštu, tak bych ani možná nepoznala, že ve mně něco dříme, nebo že mám snad talent. Ale moje maminka byla strašně citlivá osůbka, protože ona byla tak drobná jako já. A všechny děti vlastně postupně, protože já mám tři sestry, takže jsme čtyři holky a ještě před mým narozením jsme vlastně měli bratra, čili já jsem vlastně jeho náhrada. Tak všechny děti vodila do Dismanova rozhlasového dětského souboru a mě potom do Kínova dětského sboru. A vlastně to ve mně pěstovala ten talent, ale řeknu vám, jako když jsem potom měla dělat talentové zkoušky tak na konzervatoře, tak... No ne, že jsem měla, já jsem neměla hruzu, maminka měla hruzu. Maminka mě to téměř zakázala s tatínkem. Vy jste vraj velmi cieľavedomá, keď niečo neviete, tak to skúšate dovtedy, pokiaľ sa to nenaučíte. A od koho ste to zdedili? Kto bol taký? Otec alebo mama? Já myslím, že oba dva. I když maminka byla, co já si pamatuju, v domácnosti, protože s těmi dětmi to nešlo, být zaměstnaná. A tatínek byl plukovník, takže já mám vojenskou výchovu. Můj tatínek byl plukovník, stavař, inženýr. Plukovník, stavař, inženýr. Takže ta vojenská výchova tam někde musí být. A čo jste mali víc, toho talentu, alebo té cílavědomosti? Tak já myslím, že nejdřív musí ten pán Bíček nadělit aspoň kousek toho talentu. A samozřejmě, že všichni víme, že to zdaleka nestačí. A že potom právě záleží na tom člověku, na tom mladém člověku, jak to zúročí ten talent. Protože mnoho talentů bylo takhle nic. Odešlo. Odešlo. Ale když se na tom začne pracovat, a protože já jsem asi měla ve vínku tu houževnatost, tu pracovitost, no tak pak z toho může něco být, když vlastně to semínko, které se zaseje, že se musí zalívat taky. Opereta kedysi byla považována za taky pokleslý žánr. Prosím vás, to vůbec přede mnou neříkejte. No ale hovorí, že kedysi. A teraz tej operete ako keby zvonila hrana a ako keby mali návrh muzikály. Má opereta podľa vás budúcnosť? Taká tá klasická opereta? Ja si myslím, že áno. Myslíte si, alebo ste si istá? Ne, podívejte sa. Myslím si, že taková díla Lehárovská, Kalmánovská, Frimlovská a tak dále, že pořád mají svoje publikum. Já to vidím teď v divadle. Čiže prežije opera podľa vás? Opereta. Či opereta, pardon. Určitě. A vy jste zpěvali aj v muzikáloch a v čom je ten rozdíl v tom zpěvání v operete a v muzikáloch, ten zásadný rozdíl?
Tak, zpěv jako zpěv, ne? Momentálně takhle. Já vždycky jsem zpívala v muzikálech, kde jsem mohla uplatnit svůj rozsah hlasu, svoje posazení hlasu, svou techniku, svoji rezonanci a tak dále. Nebudeme zabíhat do nějakých profesionálních výrazů. Dnes například West Side Story. Teď víte, že West Side Story natočil Leonard Bernstein, že jo, s operními pěvci. Takže tam to jsem náhodou nevěděl. Tak vidíte to, já jsem vás poučila. Nebo jsem dělala My Fair Lady, tam byl trošičku problém, protože jsem skutečně musela jít do toho hlasu jiným způsobem. Ale naučila jsem se to. Loď komediantů, taky jsem mohla zpívat klasickým způsobem. Dnes ovšem ty muzikály, které se dávají, chtějí úplně jiný hlasy. A ono se to hlavně taky nenosí, ty umělý hlasy. V tom muzikáli a v té operete teda okrem zpěvania a určitého nadania na hraně, treba vědět aj tancovat. A vy jste byli známa tím, že jste dokázali tancovat. Robili jste všelijaké premety, ještě byste dokázali něco z toho kankánu? No kankán určitě ano. Ano, ale přemet už asi ne. Už ne. To by se asi netroufla. Já bych z toho kankánu dokázal tu šnuru urobiť, ale len raz a potom by ma Ale potom pozor, by ma to jsem odvězli. Taky raz udělala a odvezli mě do nemocnice. Vážně, když jsem to udělala nerozcvičená. A co se vám stalo? No tady jsem si nějak natrhla ten sval, já to neumím odborně nazývat, stehení nějak, no a to mi prasklo, takhle se mi rozlila krev a zavolala jsem nynějšího svého manžela, a to ještě nebyl mým manželem. To je ortoped. Ano, to ještě nebyl mým manželem. On přijel do divadla, musel mě dát různé injekce, no a pak jsem hezky ležela. A dal vás dokopy, jako vidím, úplně v pohodě jste. No, ne? Jinak to nešlo. O hercoch, o některých hercoch se hovorí, že hrají úplně do posledného dýchu, ale teda nevím si představit, že zpěváci zpěvají do posledného dýchu. Je to možné nějako to ťahať dlho? Do posledného dýchu to nejde. Vždycky by měla tam být nějaká rezerva. Ale samozřejmě, že někdy je ten provoz divadla nebo váš diář nebo můj diář tak naplněný, že nechci někoho zklamat nebo nechci někomu udělat nějakou potíž, tak prostě do toho člověk jde, i když ví, že už by asi neměl, že už je unavený. No ale myslím si, že takový největší strašák je uzlík na hlasivkách, že to se velmi těžko spravuje. A se vám někdy tak v noci prísně, že jste ztratili hlas? Stalo se vám to někdy? Mně se prísní tolik věcí, jako že netrefím na jeviště, že nevím, co se dneska hraje, že jsem nerozespívaná, protože já nerozespívaná nejdu na jeviště, i kdybych měla zpívat Šlandinka do zelí, tak prostě musím se rozespívat, protože potřebuju vědět, jestli ten hlas je skutečně v pořádku, jestli je to všechno, tak vždycky si přespívám nejtěžší místa, který mám. Takže takovýhle sny se mě prostě zdají, to jsou horory. O vás se už dlouhé roky píše, že jste prvá dáma české operety. To vám teda povím, to ty druhé dámy musí být na vás dobře naštvané, že jim držíte flek. A oni všichni jsou první dámy. A proč jste se vlastně stali operetnou zpěváčkou? Vy jste študovali původně operný zpěv. No, to byla taková, řekla bych, i náhoda, šťastná náhoda, protože studovala jsem operní obor, dokonce mezzosoprán, a já jsem absolvovala s árií Carmen. To dneska se tomu lidi smějí. No, ale když jsem byla v šestém ročníku, tak už každý uvažoval, kam ho vlastně cesta zavede, kde získáte to angažmá, nebo jestli půjde učit. No a najednou mi někdo zavolal a pozval mě na konkurs do hudebního divadla v Karlíně, že se tam právě má dávat West Side Story. A jestli nechci přijít předspívat jen tak nezávazně. A já jsem tenkrát opravdu neměla trému, protože jsem si říkala, to byl první americký muzikál tady, že? A tak jsem si říkala, no tak do toho komparzu, snad do toho sboru, že by mě mohli vzít a že si vydělám pár korun, než se rozhodnu, co tedy se mnou dál. No vidíte, nakonec jsem dostala tu hlavní roli. Já vůbec nevím, jak je to možné. No a v tom Karlínskom divadle jste byli 20 rokov. 21 let jsem tam byla, ano. 21. Potom vás vyhodili. Jaký je to pocit po 21 rokoch? A nebyla to už vlastně taká nuda v tom divadle? Ne, to vůbec ne. Ne. To je můj život, prostě to vám každý potvrdí. A když vás z takového divadla vyhodí,
Čo vám tak prebehne hlavou? Víte, to bychom museli ale říct, proč mě vyhodili. To nechci. Ale to byla taky taková shoda okolností, hlavně politických okolností, že se změnil ředitel, se kterým jsme nesouhlasili, a ten potom takzvaně udělal čistku. Víc o tom už dneska nebudu ani hovořit. 86% zaměstnanců vlastně šlo z divadla pryč. No, tenkrát to byla, řekla bych, až velmi nechutná záležitost pro mě, takže... A jak jste se cítili, to má zaujíma. No, v prvé řadě nejdřív, protože jsem nepřistoupila na podmínky toho tehdejšího ředitele, no tak mě řekl, že mi tady dá výpověď, já jsem řekla, tak mi ji dejte, a on mě ji dál. Takže nejdřív jsem byla taková, byl to šok. Ale teprve potom mě to začalo jakoby docházet. Ale konec konců, jako všichni ostatní, jsem soud s tímto ředitelem vyhrála, takže jsem se mohla dál vrátit. Tenkrát už jsem nechtěla se vrátit. Já jsem tiež zažil vyhadzov, dokonca viackrát, a zjistil jsem, že vlastně taky vyhadzov, že je aj na něco dobrý, že všechno zlé je na něco dobré. Platí to i vo vašem případě? Ano, to je totiž moje heslo. Životní heslo, všechno zlé pro něco dobré, ale v závorce nesmí jít o život. Samozřejmě. Ale nakonec jste se do toho divadla vrátili. Co vás přesvědčilo se tam vrátit? Zase taková náhoda. Věděla jsem, že už před 3 lety, věděla jsem, že se má dávat po dlouhé době klasická opereta Čardášová princezna. Tak jste se přihlásili. No jasně, hned jsem zvedala telefon. Ne. No a už věděla jsem, že už jsou skončené konkurzy, že už je po 3. kole konkurzu. A tak jsem seděla takhle doma, takhle mám telefon, pevnou linku, seděla jsem doma u stolu a říkám si, no nejsi ty holka hloupá. Ty ani nezvedneš telefon a tady se dává tvoje srdeční záležitost, Čardášová princezna. A naraz? A v tu chvíli, nebudete mi to věřit, ale skutečně ten telefon zazvonil a ohlásil se Pavel Polák, umělecký šéf, že jo, tohoto divadla. Egon Kulhánek, pak potom mě nezávazně na tom volal ještě Adam Novák a ten mě říkal takovou větu, Pavlo, budeme dávat Čardášovou princeznu, budete s náma do toho. Tak jsem si dala týden na rozmyšlenou, věděla jsem, o kterou roli jde a tak dále. Nikomu jsem to neřekla, ani svému manželovi. A štěstně předtím, když jsem tam měla zase jít do divadla, vlastně říct svoje sladké ano a nebo ne. A povedali jste ano, jako je všetkým jasné. No. A dali vám aj rovnakou šatňu? V jaké jste byli předtím? Víte, tam je to tak předělané, tak přestavěné, že já jsem to vůbec nepoznala. Takže já vůbec nevím, na kterém místě toho divadla vlastně sedím. A když jste tak na to javisko po těch rokoch znovu vystoupili, aj vám něco blíslo hlavou, tak nějaký pocit zadozučinění? Nehovorte, že ne. No ale úplně někde tady vzadu. Já, protože jsem ta trémistka, protože jsem tak strašně zodpovědná, tak hlavně mě šlo o ten výkon, abych lidi nesklamala, aby to bylo dobré. Dobré, no tak pojďme na takovou trošku nepříjemnější tému. To jsem zvědavá. A ta nepříjemná téma je starnutí. Vy vyzeráte úžasně to. Já vám strašně děkuju, ale... Jak se zpěváčka vyrovnává so starnutím? Je to těžké? Asi ano, ale pakliže má zpěvačka hodně práce a má nějakou tu radost v životě, tak si myslím, že to není zas tak těžké. Musí si to uvědomit, nechce být stále mladá, čo? No, bohužel. Bohužel. A já poznám umělkyně, které vlastně té svoje kariére obětovali celý život, a obětovali tomu aj rodinu, nechceli mít děti, len aby byly úspěšné, a u vás to neplatí, vy jste mali děti. Nikdy vám to jako nerobilo problémy v práci? Jako teď myslíte ty děti, anebo to tloušťka, která ne, přijde děti, po porodu děti. Třeba? Děti, přece je to nezaberák? Ne, naštěstí jsem vždycky byla obklopená lidmi, kteří mě pomáhali. A tak má napadá teraz taká věc úplně šialená, že vy jste tým vašim dětem aj zpěvali uspávanky? Já jsem jim zpívala úplně všechno. Ale vždyť, když tak nahlas zpíváte, to ani zaspat ne, nemohli, to se, ne? To se dá zpívat. Takhle se dá zpívat. Ten váš život ale nebyl taky jednoduchý, vy jste přišli o 2 děti. Ano. Povedali jste si, abo čo si tak člověk vtedy pově, Pane Bože, čo mi to robíš? Člověk si toho řekne tolik, že vám to ani nemůžu říct. O první holčičku jsem přišla týden po porodu, ale
pak, když jsem měla Pavlíka, tak ten mě odešel velmi tragickým způsobem ve svých 20 letech, když... Se zabil při auto nehodě. Ano, když byl vlastně na začátku svého života, plodného. A prepadli jste někdy takému zoufalstvu, že jste si povedali, nemá to vůbec žádný smysl, alebo ne? Propadla jsem zoufalstvu. Ano, mali jste chuť jako skončit so všetky. Dobre, tak nechajme tu smutnú tému tak. Vy teraz bývate v rodinnom dome, ale predtým ste žili v paneláku. A teda ja by som vás za susedu nechcel mať, keď ste sa tak rozcvičovali do poludnia alebo večer, nie? Musím říct, že som mala výborné sousedy. No výborný, ale... No áno, no tak nejak mne trpieli. Naopak mne pomáhali i s hlídaním toho malého Pavlíka, pretože my sme tam bydleli s bývalým manželem na sídlišti v Letňanech. Bydleli sme tam do jeho 5 let. Takže a těch 5 let já jsem se tam opravdu každý den rozcvičovala, rozespívávala. A vy byste znesli mať za suseda v paneláku takého bubeníka? Nějaké? Ne. A čo byste urobili, kdybyste mali bubeníka? No co bych mohla dělat, když by nerušil noční klid? Jo, když je to od do, je to vždycky. Išli byste mu zaspěvat nějak tým bubnom? No tak nějak bychom se museli domluvit. Ale o herečkách a zpěváčkách se hovorí teda okrem toho, že jsou strašně náladové, že jako ta domácnost jich velmi nebaví. Vy jste jaký typ? Já vám jenom řeknu, že jsem zrozenec Panny a to mluví za vše. Takže no to já nevím za čo. No, že jsem pořádku milovná, zodpovědná, ale mám ráda čistotu. Ne, naopak to je strašně jako... V dnešní době možná i špatně, protože já všechno přeháním. Takže já neustále lítám s tím hadrem a pořád něco utírám, pořád někde vytírám, pořád luxuju, protože mám ráda kolem sebe čisto. Vy jste zažili v životě teda pády, úspěchy, byli jste hore, dolů a teraz učíte. Preboha živého, povedzte mi, prečo učíte? No, protože myslím si, že ještě když já jsem chodila na hodiny a to jsem... Ještě donedávna chodila na hodiny zpěvu, protože člověk potřebuje to druhé ucho. Tak mě moji profesoři říkali, že já bych měla učit. Asi, že poznali, že bych k tomu mohla mít vlohy. A hlavně mě řekla moje bývalá paní profesorka Musilová, která už dávno tady není, pozdravuju ji, mě říkala, že je to mojí svatou povinností, aby předávala svoje zkušenosti dál. Máte nějakou vynikajícího žáka? No, abo mali jste? Já myslím, že jsou všichni dobří. Dobré, a vy, když jdete na to javisko, máte nějaký zaužívaný rituál, bez kterého tam nevylezíte? Já nevím, že urobíte stojku, alebo se poškrt, prostě něco máte také, co to je? Tak to byste se měla zeptat v divadle, protože tím už jsem naprosto známá. Já mám svoje talismany, ty mám vystavený tady na stolečku líčícím. Mám tam fotografii Pavlíka, který už tady se mnou nemůže být. Když jdu na jeviště, každý ten talisman musím 3x pohladit, pak samozřejmě jako každý to musíte chodit uměle, o dvě hodiny, ano, já jsem tam o 2 hodiny skôr. A kdybyste si to zabudli někde, tak čo? Tak jsem hrozně nešťastná, ale to se ještě nestalo. A to byste na to javisko nevylezli? Ale musela bych to, víte, že ano. A možná, že by mě to přesvědčilo, že i tak to jde. A někdy lidé nedokážou pochopit, že vlastně to jejich umění alebo ty schopnosti už se ztrácají. Dokáže to zpěvák vycítit, že už teda už mu to nespěvá? Víte, to je samozřejmě, hlas má svůj vývoj a někdy je na vrcholu a vy nevíte, že jste na vrcholu. Až když z toho vrcholu jdete po malinkých krůčkách dolů, tak si uvědomujete, že tam ta doba, třeba před 5 lety, že ta byla ta úžasná a že teď se s tím už musíte nějak vyrovnat, najít si takové role nebo takový repertoár, abyste ještě mohl obstát před svým, no tak to už vůbec ne, abyste mohl obstát před svými diváky, před svými posluchači a sám před sebou hlavně. U operních zpěváčok většině lidí nevadí, keď mají nějaké to kilo naviac, dokonce některé teda jsou riadně tučné, ale taká operetná... Já myslím, že dneska se ani to už nenosí. No, ale operetné zpěváčky, to museli být vždy také šik, děvčatá. Vy jste jako jedli raz za týždeň? Ne, Držali jste diety tvrdé? Nikdy jsem nedržala dietu.
snad po porodu chviličku, když jsem viděla, že potřebuju vejít do toho kostýmu zase zpátky, tak ne, že bych držela dietu, ale trošku jsem se omezila v tom jídle. Ale já mám takovou vlastnost, jak jsem vám říkala, že jsem ta cílevědomá, zodpovědná a tak dále, takže já když vidím, že jsem 2 kila, 3 kila přibrala, tak pozor, už je tady vykřičník. A už si trošičku hlídám, ale já teď se nechci chlubit, naopak si stěžuju sama ale na sebe. Já ale necvičím denně, já nechodím nikam do posiloven, já nic takového pro sebe nedělám. Já chodím se svým pejskem na dlouhé procházky a to je tak. Pes je váš cvičitel. No, ano. Ale raz přijde ta doba, keď člověk bude muset skončit. Jste na to tak psychicky připravená, alebo chcete umřít na javisku? To vždycky říká Nelka Gajerová, já chci umřít na jevišti. Na jevišti a všichni jsme z toho měli hrůzu. Nechci umřít na jevišti. A já si myslím, že, což se mě osvědčilo už v mnoha případech, že život vás na to tak nějak postupně připravuje. A nebylo by dobré tak nahrát si taký potlesk, lebo herci mají rádi potlesk, nahrát si ten potlesk a doma si ho potom púšťat? To ne, asi. To ne. To bez toho předešlého výkonu, to nejde. To nemá zmysel. To by mě skutečně nebavilo. Tak to byla operetná zpěváčka Pavla Břínková. Děkuji, že jste k nám přišli, bylo mi cťou. Děkuji za pozvání. Těším se někdy, dovidenia. No a já se s vámi lúčím a těším se na budoucí týden, dovidenia. Pekný večer.